Jsme v centru Prahy, v ulici Na Příkopě a tohle je nejvyšší patro sídla BH Securities. Psali jste si o to a tak jsme to pro vás udělali. Mám tady Pavla Borovičku, jednatele nemovitostních společností BH Securities a budeme se dnes bavit na jedno z nejoblíbenějších témat, které vůbec v investování existuje, a to je téma nemovitostí. Ahoj Pavle, vítám tě v pořadu Nad věcí. Ahoj Štěpáne, díky za pozvání. Tak kdybychom Nad věcí měli tak nějak shrnout, co koronavirus provedl s nemovitostním trhem v České republice, jaká by byla tvá odpověď? Já si myslím, Štěpáne, že ten koronavirus zatím s nemovitostním trhem v České republice nic moc neudělal a spíš se nacházíme v takové fázi vyčkávání. Protože ten koronavirus přišel na začátku letošního roku. Spousta transakcí, které na trhu běží nebo běžely, tak byly dokončeny. Některé samozřejmě jsou i teďka v chodu, některé se možná malinko pozastavily, ale myslím si, že drtivá většina hráčů na nemovitostním trhu teďka vyčkává, co se bude dít. A je to jak na straně prodávajících, tak na straně kupujících, ale samozřejmě i agentů. Takže já myslím, že budou rozhodující teďka následující měsíce, jak se podaří znovu nastartovat chod celé ekonomiky, jak lidi budou chodit do práce, jak budou věřit tomu, že si udrží svoje zaměstnání a jak budou připraveni do budoucna utrácet a investovat. Takže si myslím, že letos nám taková ta prázdninová sezona přišla o pár měsíců dřív. Uvidíme, jestli bude snaha v průběhu léta něco dohnat a potom samozřejmě bude rozhodující konec roku, kde si myslím, že to nejdůležitější bude, jestli se vrátí koronavirus v nějakém svém druhém cyklu, jestli tady bude významně přibývat nakažených, jestli budou restrikce, jestli budou firmy nuceny uzavírat znovu své provozy a podle toho si myslím, že se vyvine rok 2020. My jsme viděli na burze, že došlo k velkému propadu. Leo Schirman, s kterým jsme také natáčeli, říkal, že jsme dolů sjeli výtahem, ale nahoru jsme potom také vyjeli výtahem a vlastně podstatnou část těch ztrát se odmazalo. Je možné, že vlastně u těch nemovitostí jsme si vynechali ten propad a ten růst a jsme zhruba na stejném místě jako na začátku roku? Uvidíme. Bude záležet, jak se podaří dostat peníze do ekonomiky a jak se podaří firmám znovu nastartovat své provozy. Je potřeba říct, že ten nemovitostní trh se chová malinko jinak, než to, co jste asi probírali s Leošem stran akciových a derivátových trhů, protože základním rozdílem tady těch dvou trhů je schopnost přeměny cenných papírů na hotovost nebo nemovitosti na hotovost a zpátky. To znamená, myslím si, že kapitálový trh je tady v tom unikátní, kdy je možné velmi rychle zainvestovat, ale velmi rychle také stáhnout hotovost. Takže si myslím, že na tom kapitálovém trhu se projeví problémy s likviditou v ekonomice úplně nejdřív, protože je asi velký rozdíl, jestli se rozhodnu prodat na akciovém trhu akci Microsoftu, Apple, Google a dalších hojně obchodovaných společností, což vládnu v podstatě na jedno kliknutí nebo dvě kliknutí, ale každopádně je to otázka vteřin. Ve chvíli, kdy se řeší investice do nemovitostí nebo prodej nemovitosti, tak samozřejmě se nebavíme o vteřinách a klikání myší, ale bavíme se o podstatně delším procesu. A myslím si, že obecně se bavíme i o významně jiných částkách. To znamená, ať už se díváme na institucionální anebo na drobné investory, tak obvykle ta částka, která směřuje do nemovitosti jedné, tak je o kousíček větší než u akcí. S troškou nadsázky vždycky říkám, ve chvíli, kdy se drobný investor rozhodne rozprodat ze svého portfolia, kde má 1000 akcí, 100 kusů, tak to zvládne poměrně snadno právě na to kliknutí myši.
Ve chvíli, kdy ten investor nebo majitel nemovitosti bude uvažovat o prodeji bytu, tak se asi těžko rozhodne, že z toho bytu ukousne jenom koupelnu nebo chodbu, tu prodá a zbytek bytu si nechá. Takže já si myslím, že u těch nemovitostí se obecně je potřeba, nebo obecně u těch nemovitostí se počítá s delším investičním horizontem a myslím si, že právě i díky tomu tam nejsou tak rychlé výkyvy, jako si tady na začátku zmínil, na akciovém nebo derivátovém trhu, kdy se sjíždí a vyjíždí výtahem v rámci jednoho měsíce nebo dokonce týdnu. Dobře, jenom informace a tvá zkušenost přímo z trhu. Mají teďka třeba kupující pocit, že by měli dostat slevu při nákupu nemovitostí? Určitě tady vzniká taková věc, která právě trošičku oddaluje realizaci některých transakcí a to je právě změna očekávání. To znamená, na jednu stranu jsou tady prodávající, kteří očekávají, že v horizontu roku, dvou, tří se ta situace zvládne. Bude tady situace, když ne lepší pro investici do nemovitostí, tak minimálně stejná, jako byla na konci roku. Samozřejmě na druhou stranu kupující se snaží i v zadané situace získat co možná nejvíc. A právě proto tady možná vzniká taková věc, kdy se hodně rozevírají očekávání mezi kupujícími a prodávajícími. A je to, co jsem tady na začátku říkal, že ten trh je trošičku ve fázi vyčkávání. To znamená, bude asi chvilku trvat, než se zase smrskne ta mezera mezi očekáváníma na straně kupujících a na straně prodávajících. Každopádně je samozřejmě otázka, když se budeme bavit o tom, že nemovitosti by se měly kupovat s dlouhodobým výhledem, jestli se nemůžeme právě dostat do té situace, o které, nebo ve kterou doufají prodávající, nebo oni aspoň tak uvažují, že v horizontu 3, 4, 5 let budou nemovitosti pořád představovat dobrý a stabilní zdroj příjmů. A vzhledem k tomu, že do ekonomiky nebo do ekonomik, ať už v Evropě nebo v Americe, se dostává spousta nových peněz, může nastat situace, že výnosy, které byly očekávány na konci loňského roku, tak budou ještě poměrně vysoké oproti tomu, co přijde třeba za 2-3 roky, až ty peníze v té ekonomice budou a snad tam i zůstanou. Mm-hmm. Pojďme se teďka podívat na konkrétní segmenty u jednotlivých typů nemovitostí. Začněme rezidenčními nemovitostmi, ty se konec konců týkají každého z nás. Jak tedy krize a pandemie koronaviru dopadla právě na trh s bydlením? Já jsem si všimnul, že například lidé, co pronajímali byty na krátkodobé pronájmy, tak museli jít výrazně dolů s cenou kvůli tomu, že tady je méně turistů, ale třeba mimo Prahu se ty nájmy meziročně zvýšily a naopak cena nájemného v rezidenčních bytech narostla. Jak tedy pandemie dopadla na rezidenční bydlení? Já si myslím, že to bude velmi specifické podle toho, co ti lidé od těch investic očekávali. To znamená, když vezmu opravdu dlouhodobou investici, že by si pořídil byt na vlastní bydlení, tak se pro tebe v podstatě moc nestalo. Seš rád, že ten byt máš, bydlíš, kde bydlíš, a myslím si, že drtivá většina a speciálně Čechů udělá naprosté maximum pro to, aby si své bydlení udržela. To znamená, pokud jsou v situaci, kdy platí hypotéku, tak si dovedu představit, že omezí jakékoliv jiné výdaje, ale nebudou chtít přijít o ten svůj byt. Pokud tady máme dlouhodobé pronájmy, tak se dá očekávat, že ten vliv tam byl spíš menší než větší. To znamená, ta nejpostiženější část na rezidenčním trhu nebo ty investoři na rezidenčním trhu, tak byli právě ti, kteří poskytovali svoji investici na krátkodobé pronájmy. Pravda je, že vlastně tam se
trošičku rozchází ta dlouhodobost investice do nemovitostí s tím krátkodobým pronájmem. Mohly nastat situace, že tihle investoři byli nebo jsou pod tlakem s likviditou, protože pokud by ty nemovitosti měly nakoupeny čistě za své peníze, tak samozřejmě výpadek příjmu je nepříjemný, ale dá se to asi nějakou dobu vydržet. Určitě ve chvíli, kdy ti investoři byli napákovaní, brali si úvěr právě na ty nemovitosti, které byly pronajaty na krátkou dobu, tak měli za sebou velká léta hojnosti. Teďka přišly chudší měsíce, záleží, jaké si dělali zásoby a jak dlouho vydrží. Pak se zase vracíme k tomu, co už tady padlo. Záleží, jak rychle se ta ekonomika a vůbec fungování lidí vrátí do situace, která tady byla v době před koronavirem. To ale u těch turistů může vlastně trvat poměrně dlouhou dobu, protože ten turismus, i když se otevřou hranice, tak asi automaticky se nevrátí tam, kde byl před pandemií. Bude to chvilku trvat, ale je to zase otázka těch očekávání. Pro jak ty si tady zmínil, že kapitálové trhy sjeli dolů výtahem a nahoru výtahem zase vjeli, tak možná k překvapení některých se tohleto stalo i se společnostma, které mají blízko k turistickému ruchu. A pokud budeme brát, že třeba akciový trh pracuje s nějakým půlročním až ročním výhledem, co se bude dít, tak ten akciový trh se nám snaží naznačit, že ten turistický ruch by se měl postupně během půl roku, roku vrátit do kolejí, které tady byly předtím. Možná to nebude úplně v tom stejném rozsahu. Dovedu si představit i situaci, že lidi budou potřebovat trošičku oddychnout z té náročné doby, která tady byla, kdy drtivá většina populace byla vyloženě někde uzamčená. A potom ve chvíli, kdy se začali vrátit do práce, tak možná řešili problémy, které nikdy předtím neřešili. Takže buďme trošku optimisti a doufáme, že ten turistický ruch se zase rozjede. Ale samozřejmě u těch bytů tady vznikla situace, že aby ti pronajímatelé, ti investoři do tady těch bytů na krátkodobé pronájmy získali alespoň nějakou likviditu, tak opravdu v některých případech pronajímali v podstatě alespoň tak, aby měli pokryty náklady na provoz té nemovitosti, energie a tak dále a tak dále. Je pravda, že se cestovalo za nacismu, za komunismu. Je to taková potřeba, která asi přetrvá i ten koronavirus. A teďka vidíme, že v České republice pořád prší, tak možná, že řada lidí bude mít potřebu vycestovat. A naopak lidé ze zahraničí se třeba budou chtít podívat do České republiky. Byť tedy vidíme, že možná Pražáci si to tak trošku užívají, že v centrech měst se snížily ceny v restauracích, není tam na Váno. Je to takový zajímavý paradox. Možná mě ještě v téhle souvislosti napadá, že kromě rezidenčních nemovitostí to hodně ovlivnilo i hoteliéry. Jak to vlastně vypadá s cenou hotelů? Tam ten dopad byl samozřejmě enormní, protože investice do hotelu samozřejmě představuje řády stovek milionů nebo i víc korun. A dá se očekávat, že drtivá většina investic, která jde tímhle směrem, tak využívá právě bankovního financování anebo jakéhokoliv jiného externího financování. A tam ten propad byl ze dne na den, ale ze 100% na nulu. Takže to si myslím, že pokud bychom měli označit nějaký sektor v oblasti nemovitostí, který je nejpostiženější a který tu ráno schytal nejvíc, tak jsou to jednoznačně hotely, protože pokud se bavíme o rezidenčních nemovitostech, které byly pronajímány na krátkou dobu, tak tam se relativně rychle dá pracovat s tím, OK, zkusím nějakou změnu, zkusím to pronajmout na díl, možná to nepronajmu za tu cenu, za kterou by jsem to pronajal, kdyby jsem se rozhodnul pro dlouhodobé pronájmy v listopadu, v prosinci loňského roku, ale dá se s tím nějak pracovat. V případě těch hotelů tam to opravdu bylo uzavření ze dne na den a potenciál, že by se v průběhu těch minulých 2-3 měsíců dali ty příjmy nějak nahradit, byl v podstatě nulový.
Na druhou stranu může třeba nastat situace, že v rámci jednotlivých zemí se budou chtít lidi podívat, jak to vypadá v jejich hlavním městě, nebo naopak se budou chtít podívat z hlavního města někam do regionu a nějaké pokrytí alespoň základních nákladů těch hotelů bude. Ale to se týká spíše teda 3- a 4-hvězdičkových hotelů, protože já jsem se koukal na statistiky a do 5-hvězdičkových hotelů v České republice nejezdí Češi. A teď, že by tedy začaly? Uvidíme, asi to bude otázka ceny, protože si dovedu představit i právě situaci, kdy 5-hvězdičkový hotel udělá zajímavou a atraktivní nabídku, tak přitáhne i Čechy z regionu, ale je to samozřejmě otázka strategie, kam ti hoteliéři chtějí dojít, co se jim vyplatí a co ne, protože dá se i očekávat, že provoz 5-hvězdičkového hotelu je nákladnější než hotelu 3-hvězdičkového, jiné množství personálu, jiná spotřeba a tak dále, tak dále. Dá se očekávat, že i udržet 5-hvězdičkový standard bude komplikovanější třeba pro 50% obsazenost než v případě toho 3-hvězdičkového. Takže je to asi o individuální strategii těch jednotlivých hotelierů, jednotlivých řetězců a samozřejmě i majitelů těch hotelů. Pojďme se podívat na další extrémně zasažený sektor, co se týče nemovitostního trhu, a to jsou nákupní centra. Restrikce fungovaly tak, že nákupní centra musely být zavřená. Možná, že byla výjimka na potraviny, ale jinak tedy nákupní centra byla zavřená. Co to udělalo vlastně s tím trhem, s nákupními centry? Tam z mého pohledu se projeví dvě věci. Za prvé, už v průběhu loňského a předloňského roku bylo evidentní, že e-commerce získává větší a větší podíl. A za další je pravda, že velká část těch nákupních center opravdu byla úplně zavřená. To znamená, pokud nebudeme brát prodejny s potravinama a několik málo dalších obchodů, které mohly mít i v době koronaviru otevřeno, tak skutečně zavřeno bylo. A tady je právě ta oblast, kde to vyčkávání je největší, kde je strašně těžké odhadnout, jestli se zákazníci vrátí k původním zvykům, budou se vracet do nákupních center, protože je to nejenom o nákupu, ale i je to o případně nějaké zábavě, food courtech a tak dále, tak dále. A nebo jestli se podaří to, v co doufají internetové obchody a významná část kupujících zůstane ve světě internetu. Takže dá se říct, že tohle je právě ta oblast, kde většina transakcí nebo významná část transakcí, která byla rozjednána, tak se svojí realizací a dokončením čeká, protože je velmi těžké odhadnout, jak budou vypadat tržby, kolik bude pasantů nebo lidí, kteří prochází tím nákupním centrem. A od toho se samozřejmě odvíjí i to, kolik jsou ti nájemníci schopni a ochotní platit za prostory v těch nákupních centrech. Ona, jestli se nepletu, tak některá nákupní centra udělala nájemní smlouvy tak, že se odvíjela výše nájmu od tržeb daných obchodů a od počtu návštěvníků toho nákupního centra. To znamená, že fakticky ty nájmy pak klesly téměř k nule. Záleží, jak tam byl ten poměr, jak velká část byla z tržeb, jak velká část byla dána jako fixní, protože není to tak čisté ve smyslu, ty budeš platit jenom z tržeb a ty budeš platit jenom fix. A je to zase otázka nějaké dlouhodobosti. To znamená, berme to tak, že minimálně roky 2019-2018 byly velmi dobré. Myslím si, že v nákupních centrech, které jsou v dobrých lokalitách, tak ty tržby a množství pasantů významně rostlo. Tak je otázka, jak velký polštář mají ti pronajímatelé připravený a jak dlouho budou schopni přestát tady to náročnější období.
Vracím se zase k jedné věci. Investice do nemovitostí by z mého pohledu měla být dlouhodobá. To znamená, nacházíme se samozřejmě v situaci, která je pro spoustu investorů a provozovatelů nemovitostí extrémně nepříjemná. Na druhou stranu, pokud ti investoři kupovali nebo dělali ty investice s výhledem na 5, 10, 15 let, tak pokud se ukáže, že ta situace, která tady je, je spíš výjimečná a podaří se ji překonat, tak věřím tomu, že i v těch segmentech, které jsme teďka brali jako nejpostiženější a nejsvízelnější situaci v danou chvíli, tak ten výnos bude atraktivní. To znamená, tady ta, řekněme, situace s výpadkem příjmů bude zase nějakým způsobem vyrovnána tím, co přijde v budoucnu a možná trošičku seřízla tu špičku, která tady byla v roce 2018 a 2019. Takže z toho si myslím, že vyplyne pro spoustu lidí i ponaučení, že pokud dělají investice do nemovitostí, tak by opravdu měli dělat ne tak, hele, zkusím se teďka svést na nějaké vlně, která tady je, dobře koupím a dobře prodám během několika měsíců nebo jednoho roku a budou se spíš na ty investice dívat jako na něco, co by opravdu mělo vydržet 5, 10 a víc let. Pavle, my teďka ukončíme první část našeho vysílání a určitě si pusťte i druhou část, kde probereme další segmenty trhu, jako jsou komerční a průmyslové nemovitosti, chaty, pozemky a tak dále. Takže nenechte si ujít druhou část a my se v tuto chvíli rozloučíme. Já děkuji, Pavle, že jsi byl hostem pořadu Nad věcí. Děkuji za pozvání. A ještě, páne. Ahoj.